Tando, dal jste dnes jeden gól nebo dva? Spíš jeden, bych řekl. Říkávali jste si to tam nějak s Matějem Juráskem, protože byste mu vlastně vzal premiérovou střelu v lize. Ne, vůbec, tak on střílel, já jsem to tam trošku škrtnul, takže já myslím, že on to ani neví. Před dnešním zápasem to byly 4 góly, teď tedy asi 5. Míříte na svoji nejúspěšnější gólovou sezonu ve Slavii? Ježíš, to já nevím. Doufám, že jo, a budu pracovat na tom, aby tomu tak bylo, takže uvidíme. Vám bylo spíláno a vy o tom určitě víte, že je spoustu šancí, které třeba neproměníte. Co se změnilo? Já nevím, jídelníček, jiná hudba před zápasem? Ne, vůbec nic. Někdy je to o štěstí. Nevím. Teďkon Holy mi to dal do prázdné brány, takže nic jsem neměnil a jsem rád, že to takhle jde. Působíte na mě, jako byste se bál cokoliv říct, abyste to nezakřiknu. A to ani ne, ale tak já sám nevím, čím to je, takže těžko se mi o tom mluví. Cítíte možná i takovou větší lehkost na kopačkách tím, jak se teď Slavii daří? Určitě. Myslím si, že teďkon hrajem fakt dobře a z toho mám velkou radost. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Naschledanou.